Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka a v dnešním videu vám ukážu, jak vytvořit tvrdé desky na fotky. K tomu budete potřebovat tvrdou lepenku, potahovací papír, oboustrannou lepící pásku, stužku, nůžky, tužku a pravítko. Začněte tím, že si na potahovací papír narýsujete obdélníky, které jsou o 2 cm větší, než je lepenka, kterou budete používat. Udělejte to dvakrát, protože tohle bude vnější obal desek a potřebujete přední a zadní stranu. Papír vystříhněte. Naznačte si, kam přesně budete lepenku na potahovací papír pokládat. Potom hrany lepenky oblepte obou stranou, izolepou. Můžete použít i lepidlo, bude to rychlejší, ale mě osobně se vždycky potom potahovací papír zvonil, takže jsem se rozhodla spíš pro pomalejší variantu, kterou je právě oboustranná lepící páska. A nyní přilepte lepenku na potahovací papír. Přehněte okraje potahovacího papíru, tak jako to vidíte na videu, a také je přilepte lepenkou. Totéž udělejte i na druhých deskách. Nyní si vezměte stužku, kterou chcete do desek přilepit, a odměřte si, jak chcete, aby byly desky vysoké. Já jsem si naměřila, jak by měl být vysoký hřbet podle toho, když budu používat 10 fotek, a podle toho jsem stužku rozstříhla. Naměřte si šířku hřbetu a podlepte stužku oboustranou páskou. Potom pomocí pravítka odměřte stejnou vzdálenost od horní a spodní strany, podlepte stužku oboustranou lepící páskou a přilepte ji. Pro extra zabezpečení můžete ještě okraje přilepit klasickou izolepou, aby se stužka neodchlipovala. Nyní si naměřte další 2 obdélníky z potahovacího papíru. Tentokrát je udělejte na šířku a na výšku zhruba o půl centimetru až centimetr menší, než jsou vaše desky. Znovu je podlepte oboustranou lepící páskou a přilepte na vnitřní stranu desek, abyste zakryli zbývající lepenku. Nyní můžete na vnější stranu desek natisknout vaše logo a nezapomeňte se stříhnout mašličky na šikmo, aby se vám nepáraly. Pokud by vás zajímalo, kde seženete jednotlivé části na výrobu, tak doporučuji podívat se do specializovaných prodejen papíru nebo objednat na internetu a látkové mašličky seženete v jakékoliv galanterii. Izolepu, nůžky, tužky pak v papírnictví. Děkuji za sledování. Pokud by vás ohledně výroby těchto desek cokoliv zajímalo, tak mi napište do komentářů